úplně zajímá. Tam máme zástupkyně českou už v modrém rohu, Jurzovou Alexandru máme na Ačku. Přesně tak, proto jsme se tam přesunuli, aby jsme ukázali teď českou reprezentantku, která tam zápasí. A ta je z Aplík Muay Thai Praha, což je určitě zástupce jeho Jiří Apotauer. Známá to osobnost bojových sportů. Nevidím, jak si vede jeho svěřenkyně, teď už to vidím. Akorát, že nevím, která je, protože zase, jo, nemáme tam tu barvu. Přesně prostě. Tak, ani rukavice, jo. Ani přilba, ani chrániče nohou, nemáme se vlastně teď v téhle chvíli čeho chytit. Takže musíme počkat na pauzu, abyste viděli, který to rohu. Český zástupce leží, že už se stávají, že se dávají, je to, že vychází pokrej. Takové svých, to je dobré. Všechno po svých, kam stále sledujeme. Teď budeme mít na středovém ringu opět českého zástupce Henrich Jan v rohu červeném pro změnu teďko. Přesně tak, to znamená, tady nebylo o čem, tady prostě vyhrál ukrajinský borec Dmitro Bednin, teď porazil Marka Porubského a má teď ruku nahoře, což vy sice nevidíte, protože stále vám nabízíme dámský souboj, daleko radši vám samozřejmě nabízíme souboje ve chvíli, kdy souboje probíhá, než bychom vám nabízeli zvedání rukou a podobně, to je jasné, ale každopádně o tom žádná. A teď tedy budeme pokračovat také na ringu B českým borcem, ve chvíli, kdy český borec bude připraven, tak v té chvíli se samozřejmě s tou, řeknu bych teď, dámského ringu A přesuneme do ringu B. Která je Jurzová Alexandra, ano. V modrém. Tak, teď jsme tam viděli židličku. Vidíme, protože Jirka Apotauer tam je v roli trenéra, přesně takže tak. Teď už budeme vidět. Nicméně na Bčku, nad centrálním ringu, se nám tady chystá Henrich Jan, už je v rohu. A to bude červený roh tedy v téhleté chvíli. A proti němu modrý roh, Romšič Adam, jestli to čtu dobře, Star Jim Kecskemet. Budou asi maďarský zástupci, je to tak. Opět váha 75 kg, ta je tady velmi silně zastoupená. Jenom v dnešní části 7 zápasů v této váze, v 75. Tady se nic ještě neděje, podíváme se do ringu A, tam se podíváme, jak si povede ve druhém kole česká reprezentantka Alexandra Jurzová. Zatím vede na body. Proti ní je zástupce WAKO Izrael. Katowice na ringu B. Fight number 5. No, para numer 5. Igor Jagowski, Udar Fight Club. Krasny ugol, red corner, Igor Jagowski, Udar Fight Club. Blue corner, Blaue Ecke, from Hunter Gym. Mikolaj Stasiaček, Dziewicz, Polska. Tím náčku stále ve vedení česká reprezentantka. Počítání.